Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany označené J4 a začneme prvním cvičením. Zadání jednoduché, již jste přečetli, ano, přečti sloupce. Tak prohlížím si ty sloupce a vidím, že tady budeme číst poprvé úplně nový typ slov. Na to se musíme připravit. Takže motýl čteme společně. Jíme. A nyní nám ten motýl přeletí všechna tři písmenka na jednou. My jíme, já jím. Výborně. Další dvojici. Čteme opět společně. Máme. Dobře. A já mám. Další. Je. -li on jel. Sel. Li on sel. A poslední dvojice. Pili on pil. Výborně. Tak se vrátíme do cvičení a přečteme to ještě jednou společně. Takže čteme ty sloupečky. yi me yim jím. ma me mam yelli yell seli sel Pili, pil. Výborně. Tak nyní si přerušte video. Celé cvičení ještě jednou nebo dvakrát přečtěte samostatně, potom se vraťte a ještě si uděláme další interaktivní cvičení. Držím vám palce, přerušte video. Vrně. Tak já si vás trošku proskouším. Tak, teď to bude ubíhat. Jíme. Jíme. Mame Mom Yelly Yell Sally. Sell. Billy. Bill. Výborně. Tak a teď si ještě Proskouším, jak vám jdou ta nová slova. Takže motýl a všechna tři písmena na jednou. Jím Mám Jel Sel pil a přidáme ještě nová slova. Les. Los. Pás, Tom, Sam. Výborně. Tak já si myslím, že jsme začali velice úspěšně číst tento typ nových slov.